Už jen pár dnů se bude nad našimi hlavami odehrávat vesmírné divadlo, které je z vhodných míst viditelné i pouhým okem. Právě vrcholí možnost spatřit kometu Neowise, která patří mezi nejjasnější pozorovatelné ze severní polokoule za posledních zhruba 20 let. Jak bude dorůstat měsíc? Kometa postupně koncem měsíce ztratí svůj jas. Přímo z mostu ji nejspíš pouhým okem nespatříte. Vycestujte raději do přírody. Já bych doporučoval vyjet autem nad Novou Ves. My jsme včera byli na Nové Vsi a ještě lepší to bylo na Vesné, pak jsme vyjeli ještě na Vesnou. Tam u Kostelíka je takové šikovné parkoviště, tak tam odsud byla celkem vidět. A ještě lepší je to triédrem, pokud možno širokouhlý triédr. Noční pozorování na horách je v tuto dobu pro mnoho fotografů velkým lákadlem. Přesvědčili jsme se o tom na Malém Háji. Kometa byla patrná i pouhým okem, ale úplné zázraky se neděly. Výsledky z fotografií jsou však uspokojivé. Neočekávejte nic zvláštního, ona když se zvětší, já tomu vždycky říkám veřejnosti, kometa je vidět, jako když vám někdo plivne do oka. Je takovej světlej, nevýraznej flek. Ve městech je pozorování o něco horší, ale i tady máte přece jen šanci, i když budete muset cestovat na hvězdárnu do sousedního města. V Teplicích mají tu výhodu, že mají kopuli položenou tak, že mají výhled i na sever, takže mají a pořádají mimořádná pozorování pro veřejnost. Tady v Mostě máme smůlu, že při pohledu z hvězdárny na sever, tam máme hrad Petrochemii s velkým, což rovná se výrazné světelné znečištění, a potom tam máme hradbu Krušný hor. Mostecký astronom přibližuje ještě jednu zajímavost, a to, jak vzniklo jméno komety. Podle čeho se kometa jmenuje? Podle koho? Já si myslím, že je to docela zajímavé zmínit, protože se jmenuje podle svého objevitele, kterým byla družice Neowise, která ji objevila už 20. března letošního roku. A ta družice nebyla optickou družicí, ale infračervenou družicí, čili družicí, která zaznamenává infračervené, čili tepelné záření vesmíru. A na základě toho infračerveného záření objevila ta družice tuto kometu, čili ne opticky.